Hledáme foukače listí. Tak jste. Marné zoufalství při hledání foukačů listí. Dobrý den, prosím vás, já se chci zeptat, my natáčíme takový film o podzimu a hledáme foukače listí, jak odfoukávají a taky keře. Smrtelný pro mě. Jo? Podzim je totiž moje nejoblíbenější období. Jak se ruší? Já si myslím, nebo to nevím, že by se rušil. Jo, tak ne. Jo, že bude jenom zima a léto. Mm-hmm. No, to by bylo fakt smutné, protože mám narozeniny. No, asi by byly stromy furt by byly listnatý, no. Komíny. V Africe taky nemají podzim. Africe taky ještě. Já nevím, jak třeba vy máte podzim, stíháte ho? Je strašně častokrát protekl teď x let za sebou mezi prsty. A myslím, že jsem ho stihnul. Ještě bude chvíli. Ono nejde o to, jestli já tak, ale ho fakt si ho užít, jako zažít ho. Jo, kdyby si radši měli hrábě, a oni tam mají benzín a... Já si myslím, že když se dostatečně dlouhou dobu počká pod jakýmkoliv stromem, tak tam přijdou. Tady ale to jsme blbí, že jsme nevenčí my, jsme tady pod tím stromem, že jo. Tady odkupujete to listí? Protože to musím dělat, protože mám tady byt a musím někde bydlet a tak dále. Není to moje vysněná práce. A ještě prostě za blbý peníze a prostě no, opravdu rád by jsme to dřív dělali a to je úplně strašný. Tam otočíte knoflíkem a no tak, ale úplná legrace to nebude. 200 km hodině by měl mít ten vzduch a... No. Kdo utek za rok? Zajíc. Zajíc? No. Tak to můžete taky natáčet. Jo, počkat, tak teď se to už natáčí. Jo. No. A jak to zmáčknout? Otočíte knoflíkem. A natočil jste to dobře? Moc ne. Dá se někdo nivu? Jane, a co jsi řekl, když jsem se tě zeptala, jak to objevil zemi? Teď už to nebude ono. Ach jo. Ale řekl jsi já. Já jsem často. To nevím, kdo objevil zemi. Planeta. Že jsme se tady nějak zjevili my, no tak... Starověké civilizace? Ne. Ale možná trošku.
Nikdo? No já. Martin, proto tak možný. Já si myslím, že vůbec není důležitý, kdo objevil Zemi. No, já Zemi objevuju uvnitř svého nitra. Mm-hmm. Takže po téhle stránce to jako existuje. Že cítíte to propojení. To, ano, se hledám vlastně tu, ten smysl života. Mm-hmm. Mm-hmm. Je to plesnivý, anebo je to plísenivý? Bude plísenivý spíš. Protože teď už to vypadá fakt jako plesnivý. To je u těch sírů. Já se na mě bojím, že bude vlátě hrozný horko. Zase ten koník. Jestli tady objevujeme zemi. Když je tam zem, tak jo, no. A co jste třeba objevili? Prázdno lahko, korune občas. Jo, peníze, peníze. Peníze, jo. Peníze nefoukáme, no. To jo. A kolik třeba peněz? Litr. No, no to jo, to je drobnejch normálně, protože jak tam lidi válej, že jo. Pořádně foukajte, pořádně. Do půl čtvrtě máte to být hotové. No, že se to musí prostě uklidit, aby... by toho tady bylo moc, že jo, a tady se udržují ty trávníky a že by to tady tlelo a že by to tady bylo tak hezký tady, no, kdyby se to neuklízelo. No, že jakoby na to už nejsou prostě peníze, že se to takhle prostě tím ulehčuje, no. Jako samozřejmě pro tu zemi by to bylo lepší, že jo, těma hrábima než těma, protože vlastně vzniká ta eroze, že jo, těma fukarama. Mhm. Jo, že člověk není jako v kanceláři a tak, to je dobrý, no. Třeba v přírodě se to nedělá, že jo, tam takoby to žerou ty brouci a tak. To, a to je s těma tučňákama a tím podzemem. Jaká tam je spojovací linka, nebo... A těma včelama třeba? Jenom poslední kousky, který zapomněl. Ježíš,